No jo, já jsem včera na Paslovovi, tak jsem říkal, že jsme jeli teda sem. No, nebo to je to slavý leto třeba. To je mazec. Takovýhle fous mě tam chyběl, no. Vidíš ten vodík tam? No. A já tam měl baráku, že to víte jako 5 litrů. Tak když mě zneslo, tak to roztrhne ten strom a spadne mě to na barák. Tadyhle není nic, ale tam jsem měl normálně 5 litrů vyteklo, jak půl balíka. A ještě takovýhle fous mě chyběl. Tohle co? Na proříznky. A to máš dlouho, to 18? No. To by utáhla i 20. Jo, bez problémů, to je pravý tohle. A tenhle tento krásný